Dobrý den. Já jsem velmi rád, že mi alternativní televize umožnila říct něco občanům, voličům této země, s čím se nesetkávají ve veřejných sdělovacích prostředcích, Samozřejmě na téma politicko-společenské, nebo respektive čistě jenom politické. Dlouho jsem uvažoval, co z těch mnoha témat, které se nabízejí od trvale udržitelného důchodového systému v České republice až po zamezení korupcí ve stavebnictví, vybrat. Tak jsem si myslel, že je třeba vybrat jenom jedno téma a nemluvit o 20. A za to kardinální, které tady vidím 19 let od toho listopadu 89, mimo jiné považuji prezentací průzkumu veřejného mínění, které se týká preferencí politických stran. Už jedno mi to v televizi normálně bylo znemožněno a jsem rád, protože alternativní televize mi to umožní. Občané, my všichni jsme informováni veřejnými sdělovacími prostředky, všemi televizemi, výsledky průzkumu veřejných mínění, které se odrážejí v takovýchto grafech. Občan 19 let vidí zhruba tento systém 4-5 sloupečků, u kterých je znázorněno, kolik která politická strana má volebních preferencí. 33, 29%, 26%, 18%, 5,6%. Tak, jak se to mění v průběhu těch 19 let. Všimněte si, že schválně neříkám, která politická strana kolik dostává, abychom pochopili ten problém, který tady je. Takže opakuji znovu, vy dostáváte tyto informace, my dostáváme tyto informace, těchto 4, 5, 6 sloupečků nebo 3 sloupečků, a nedostáváme tyto informace. My u těch preferencí nemáme tu základní informaci v případě poslanecké sněmovny, že tady v této zemi je 8,2 milionů obyvatel, a z tohoto počtu bude volit do poslanecké sněmovny 60% třeba. Minulých voleb do poslanecké sněmovny se neúčastnilo 2,9 milionů obyvatel, voličů této země. A to byla neuvěřitelná kampaň před těmito volbami, kdy vlastně chtěli ti, kteří manipulují veřejným míněním, přimět voliče k tomu, že tady vlastně je výběr mezi dvěma stranami. Takže proto ta účast, si myslím, byla tak vysoká. Nebudu tady mluvit o tom, jaká účast je například do Senátu, jak víte všichni. Máme tady 81 senátních obvodů, každý má zhruba 90 až 110 voličů, 110 tisíc voličů, 90 tisíc až 110 tisíc voličů. A ti senátoři jednotliví v druhém kole bývají často zvoleni 8 tisíci, 9, 10, 15 tisíci hlasy. 80, 90 tisíc voličů, 80, 70, 80, 90 tisíc voličů v jednotlivých senátních obvodech nevolí svého senátora. Myslím si, že to je třeba 18krát zopakovat. 70, 80, 90 tisíc voličů v senátních obvodech v České republice nevolí svého senátora. Účast je často 70-80% neúčast. Opakuji znovu, ti voliči dají svému senátorovi často jenom 8 tisíc, 9 tisíc, 15 tisíc hlasů. Ale ty senátní obvody mají, jak jsem řekl, 90 tisíc až 110, 115 tisíc voličů. To je kardinální problém demokracie v České republice a kardinální problém naší ústavy. Jestliže my předpokládáme demokracii v této zemi, tak demokracie, jedna z definic demokracie v České republice, jedna z definic obecně samozřejmě, demokracie je vláda většiny. U nás 7-6 voličů z 10 nepřijde k volbám a je rozhodnuto. 3 voliči z 10 v případě krajských voleb, kde je běžně neúčast 60 až 70%, opakuji znovu, v listopadu máme krajské volby taky, kromě senátních, 60 až 70% neúčast u krajských voleb prezentuje výsledky do krajských voleb takové, že 30% voličů vlastně, v případě Moravskoslezského kraje, abychom byli aspoň někdy úplně konkrétní,
30% voličů v Moravskoslezském kraji rozhodne o tom, že je zvoleno krajské zastupitelstvo a jsou rozděleny mandáty a tito lidé potom se snaží řídit věci v kraji, v našem kraji. To není marná věc. Je třeba si uvědomit, že například Moravskoslezský kraj má nejvíce voličů v celém, ve všech krajích České republiky. Je to 1 500 000 voličů. 1 000 000. Milion voličů. 700 000 voličů tedy nevolí krajské zastupitelstvo. Já si myslím, že to je naprosto zásadní kardinální problém této společnosti. 700 000 voličů nevolí své krajské zastupitele. Ti mohou rozhodnout samozřejmě o tom dominantně, kdo tady má od listopadu vládnout, ale přijde 300 000 voličů a ti potom zvolí jednotlivé strany a televize bude znázorňovat jenom tyto sloupce. Nebude znázorňovat tyto sloupce. To znamená, neuvede vedle toho, že přišlo z 1 000 000 voličů v Moravskoslezském kraji jenom 300 000. Samozřejmě volič potom, protože jsou mu předkládány tyto výsledky, nechce volit také proto, že nechce volit strany, které nebudou mít 5%. Že? Protože si myslí, že nějaká strana v této zemi má 30% nebo 29%. Žádná strana v České republice nemá 30%. Má 30% z voličů, kteří přijdou k volbám. A to je ten zásadní problém, který je třeba zase 10x zopakovat. Jestliže z 1 000 000 voličů nepřijde 700 000 a volí jenom 300 000, tak to je z mé strany, z občana, který ještě se snaží něco dělat a vysvětlovat, zásadní věc, aby tito voliči to věděli, že ten jejich hlas není marný, ať si nemyslí, že je dobré nechodit k volbám. Z druhé strany to řekněme tak, za těch 19 roků se nám nepodařilo, aby jakýkoliv sociologický ústav udělal sociologický průzkum, nezávislý sociologický průzkum, který by se zajímal tím, proč těch 70% lidí nechodí ke krajským volbám. V případě obecních voleb je to podobné, to číslo. 60 až 70% lidí nechodí k obecním volbám. Samozřejmě jsou obce, kde je účast obrovská, ale ten průměr je zhruba těch 60-70%. Ani jeden sociologický průzkum za 19 let, proč tito lidé nechtějí průzkum, který by se zabýval jenom lidmi, kteří nevolí. Proč nevolí? Ten stát to vůbec nezajímá? Proč dominantní skupina lidí nechce dát legitimitu svým zástupcům, jestliže tady máme parlamentní demokracii? Proč se takovéto sociologické průzkumy nedějí? Proč je neznáme? Samozřejmě my se můžeme pouze domnívat, že to jsou lidi naštvaní a zhrzení politikou těch 19 let, že nechtějí chodit k volbám, ale my to nemáme exaktně podchyceno zatím. Takže jsem chtěl toto téma vytáhnout z těch mnoha desítek, že ta manipulace je takřka nekonečná sdělovacími prostředky oficiálními v České republice, včetně samozřejmě novin, že se nedozvídáme průzkumy preferencí politických stran přesně. Nestačí říct tedy jenom kolik, kdo má procent, ale musí se říct z jakého počtu. Jestliže 70% lidí nepřijde, tak je třeba říct, že 7 lidí z 10 nevolí nikoho a 3 volí. 7 ale rozhoduje, jako vždycky, ne 3. U nás ale v České republice to tak není a zase nejsme informováni o tom, že existují státy v Evropské unii, kde by takovéto volby nebyly platné. Nebyly by platné. Ale o tom se u nás nesmí mluvit. Díky alternativní televizi to možná shledne pár lidí. Děkuju.